Jak se cítíš? Jsi na sračky? Ty máš úplně moc, hej. Ty máš úplně oči jak... Kunda. Ajaj, kábino, ukaž, co je v tobě. Čau. Pálí. Penízky. Nevím, co to dělá. Můžu? Nemůžeš. Čau. To jsem já. Tam už nic není. V té vodnici. Jsme to vykouřili. Tam voda. Hej, fakt už to tam není. Co tam není? Zaťukej, třeba to pomůže. Ne jo. Ten kouř. Jsi tam. Nikdo to není. Ale jo.